Dobrý den, jmenuji se Petr Uklajn a jsem vedoucím advokátem advokátní kanceláře Moderní právník CZ. Dnes se podíváme na to, kdo může podat trestní oznámení. Obecně platí, že trestní oznámení může podat kdokoliv. Každopádně je důležité, a už jsme se o tom bavili ve videu nazvaném Anonymní trestní oznámení, abyste svoje osobní údaje uvedli právě do textu trestního oznámení a bude s vámi nakládáno jako s oznamovatelem nebo jako s poškozeným. Oznamovatel a poškozený mají svá práva. Oznamovatel má právo být vyrozuměn do 30 dnů, pokud o to v textu trestního oznámení požádá. Je tedy vhodné tuto větu napsat: žádám o to být vyrozuměn v zákonné lhůtě o tom, jaké prostředky byly užity policejním orgánem. Také jako oznamovatel máte právo být vyrozuměni o tom, jak bylo ve věci postupováno, například, že věc byla odložena, nebo že věc byla řádně vyšetřena a bylo na základě prošetřování zjištěno, že se opravdu nejspíš skutek stal a osoba byla obviněna. Tedy bylo vydáno usnesení podle paragrafu 160 o zahájení trestního stíhání. Jako poškozený máte více práv. Poškozeným je osoba, které se stala nějaká škoda, typicky na majetku, ale i na nehmotných právech. Tuto škodu je potřeba v rámci trestního řízení uplatnit a doporučuji, víc už se toho bohužel do tohoto videa nevešlo. Každopádně pokračujte prosím do členské sekce na webu moderniprávník.cz, kde najdete kompletní odpovědi na vaše otázky, co přesně do trestního oznámení napsat, kam trestní oznámení podat, čemu se vyhnout, jaké možné problémy a kdy je lepší raději trestní oznámení nepodávat, jak se bránit proti trestnímu oznámení, kdo jej může podat a jestli je lepší podat trestní oznámení anonymně, jak uplatnit náhradu škody, co se po trestním oznámení vlastně bude dál dít, kdy jej můžete podat, jestli si pomůžete zveřejněním vaší kauzy, jestli to celé má vůbec smysl a mnoho dalšího. To všechno, kompletní videa v celé délce, včetně vzorových dokumentů, naleznete na webových stránkách v členské sekci www.moderniprávník.cz. Prosím, běžte tam nyní a hned dostanete odpovědi na veškeré vaše otázky.